si myslím, že dneska Bayern postoupí. Že odešel Lewandowski, který prostě Barceloně tápe a teď tam přišel Harry Kane a prostě zase je to nejlepší střelec. Je Manchester City favoritem v tom utkání? Protože ten první zápas napověděl, že vlastně tohle utkání nemá favorita a že opravdu rozhodnou maličkosti nebo jedna chyba, která pošle ten druhý tým do semifinále Ligy mistrů. Tam to možná půjde do prodloužení zápas. Do penalt. Paříž má velkou šanci se dostat do finále. Vidět PSG Real Madrid, kdyby tam byl Mbappé vlastně a potom asi on půjde v létě do Realu, pravděpodobně. Takže to by bylo docela zajímavý. Třeba by záměrně nedal ten gol. Já vás vítám u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dneska jsme tady seděli s fotbalovým agentem Filipem Zíkou a moderátorkou a youtuberkou Šárkou Pekovou. Já bych chtěl vše poděkovat na úvod. U nás podpora našem Hero. Hero, moc si vážíme vaší podpory. Právě tam teď ještě běží do pátku soutěž olympijský na zápas Sparta s Baníkem a chystáme pro vás ještě soutěž k blížícímu derby mezi Spartou a Sláví v Nástavbě, kde budeme soutěžit nejenom o podepsaný dres Slávie, Praha celým A týmem, ale znovu o spartianský dres, který ta bohužel podepsaný nebude, ale bude to originální dres Sparty. Co jsme dneska probrali na našem Hero Hero, tak jsme zmínili samozřejmě Plzeň, našeho pohárového zástupce a to, že nás čeká za dva roky přímý postup do základní části Ligy mistrů. Taky jsme rozebrali Ligu mistrů, zápas Barcelony s Paříží, hlavně také Arsenal a také úspěch českých fotbalistů v Leverkusenu a v Německu a spoustu dalších zajímavých témat. Já bych chtěl poděkovat našim partnerům a tím je aplikace YouRadio Talk, která slouží na poslech podcastů, audioknih a zpráv. A jak znáte a víte, tak právě v této aplikaci vychází tento díl, náš fotbalový podcast o dva dny dříve než na dalších streamovacích platformách. Dále bych chtěl poděkovat taky generálnímu partnerovi a tím je sázková kancelář Fortuna. Pokud nejste u Fortuny registrovaný, tak při registraci zadáte kód mimo hřiště, tak získáte vstupní bonus až 1300 korun. A vždycky na konci každého dílu děláme typovačku s našima hostama, tak se třeba můžete inspirovat a třeba nějakou tu kačku na ten benzín si pomocí nás vydělat a inspirovat se. A také bych chtěl poděkovat hotelu Stages za poskytnutí prostoru, moc si toho vážíme a já vám přeju, abyste si užili dnešní díl. My vás vítáme u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dneska tady sedíme v sestavě ve tří lidech a po mé levici, nebo představím nejdřív dámu a tím je vzácný host, vlastně poprvé u nás podcastu, youtuberka, moderátorka Šárka Peková. Šárko, vítej u nás. Děkuji za pozvání, ahoj. Jak se máš, Šárko, jak se daří? Ty jsi nedávno změnila i redakci, jestli jsme to zaznamenali správně. Tak jak se vede v nové redakci? Zatím dobrý, je to trošku náročnější, ale zatím zvládám a je to skvělý osvěžení. Osvěžení životní. No a naším dalším hostem je taky už pravidelný host, můžeme říct skoro takový náš pravidelný expert a tím je fotbalový agent Filip Zika. Je současně fotbalista, můžeme, Filip, aby jsme tě... Ano, to velmi slušný. Aby jsme tě správně tady pojmenovali a uvedli. A ty hraješ v této době za Průhonice. Ano, hraju za Spartak Průhonice B. Spartak Průhonice B, tady seš, takže ten cíl je asi dostat se do Ačka, předpokládám. No, tak to je můj životní sen a svým makám na něm. Životním snu. Máme za sebou 28. kolo Fortuna ligy, ale taky do toho byla pohárová Evropa. Ty jsi velká faninka Arsenálu, pokud se nevím, ty jsi na Arsenálu pečená, vařená. K Arsenálu se taky dneska dostaneme. Ale ještě zavítáme do druhé nejvyšší fotbalové ligy, takhle okrajově. Kdo myslíš, nebo komu by si přála postup? Jestli máš tak, jestli vůbec nějak sleduješ druhou fotbalovou ligu. Zbrojovka to nebude letos, to tě zklamu, Brno. To je škoda, protože to by určitě byl Švanci nadšenej. Ale mě to asi tak nějak jedno, ale moc to nepřeju Příbrami. Nevím, zkrátka, pro mě je to takový zbytečný klub v první lize. Zdravím pana Starku, bude nadšený. Ale klidně, ať je tam nějaký nový klub, ať se to trošku zase promíchá, ať třeba i ty stálice, co jsou v první lize, ať se podívají i někam jinam. Filipe, tobě jak se ti líbí tabulka druhý nejvyšší náhodou jako fotbalový ligy, protože v současné době je na čele Dukla, která ta přišla u svého trenera na lavici, že trenér Rada ještě nějaký ten pátek, pokud nebude nějaká změna, nezatrénuje, nebo nebude při zápase na lavičce, vyzkouší si pár měsíců na tribuně. Druhé je Vyškov, který byl jednoznačně první před jarní fází. Tak jak hodnotíš tu rošádu na čele toho, a kdo bude podle tebe postupujícím? No trošku mě překvapilo, že Vyškovu lidově řečeno došel dech, protože předtím dominovali druhý lize. Hodně hráčů odešlo a byla tam nějaká změna vlastnických struktur,
Takže to je asi jeden z těch důvodů, že teďka trošičku se znovu obnovujou a zapracovávají nový hráče. Myslím si, že pořád jedním z našich cílem je ten postup, ale samozřejmě je tam spoustu nevyřešených otázek, co se týče licence prvoligový, pokud by postoupili, jak to by to bylo se stadionem, s vyhříváním a teda spoustu věcí dořešit. Slyšel jsem, že majitele Vyškova jednají zároveň se Sigmou, jo, nevím, jakým způsobem tam jsou v pokročeném jednání, či nejsou, ale je vidět, že úplnou 100% koncentraci teďka nemají nebo neměli a musí se dát se zpátky dokupy, aby na to čelo se vrátili. Dukla mezi tím ta vyčkávala a podávala dobrý, stabilní výkony a teďka jsou první, myslím si, že už to jako nepustějí. A jsem rád, že Dukla je první, že by mohla postoupit, protože fotbalu v Praze není nikdy dost. Jak říkala Šárka, tak škoda to z té zbrojovky. Přál bych taky, aby byli ligový, protože ten potenciál tam je velký, ale tam je asi potřeba nějaká regenerace větší. A co se týče postupu, tak ať si to každý rozdá sportovně a postoupí spravedlivě. Hlavně ať mají všichni dobrý rozpočty a udržejí se pak v první lize, aby mohli nakupovat hráče. Můžu jenom něco dodat? Určitě. Že já teda nevím, jak vypadá ta tabulka, ale pochopila jsem, že Dukla je asi teď aktuálně první. Ano. A byla bych ráda, kdyby se Dukla vrátila zpět do ligy. Na Julisku jsem chodila, když byla v první lize. Mají tam mimochodem výborný klobásy. Takže to říká, jo, to je pravda. Ano, souhlasím. A super vipku. Ta ještě je z nějakých 50. let. Tam byli pohlaváři. Určitě. Z východu, takže je to hodně takový retro a má to svoje kouzlo. No? Přesně tak, takže budeme držet palce Dukle. Budeme držet palce Dukle. Ještě jste se nás hodně ptali, kde je Petr Švancara, tak Petr Švancara v současné době se nachází na dovolené, ale věříme, že se nám brzo vrátí za 14 dní. Když rušil tento týden natáčení, tak bylo z důvodu dovolené, tak já věřím, že už mu sezona dovolené skončí a že se vrátí zpátky do toho pracovního režimu. A hlavně, aby pomohl trošku zbrojovce Brno. Já jsem si myslel, že se ztratil někde na půli cesty mezi Brnou a Prahou. Taky, dejme tomu, že se najde. Doufejme, že se i najde zpátky. Pojďme na 28. kolo Fortuna ligy, který máme za sebou. Zápas, který startoval v sobotu, a to byl zápas Budějovice. Liberec, si říkal, Filipe, jestli byl na tom, jestli byl v Budějovicích, tomu si běžel maraton. Zápas, Dynamo nevyhrálo 5 zápasů v řadě. Tento zápas šel do toho Liberec asi v roli favorita, to jsme asi všichni očekali po té bilanci, co za sebou měli. Budějovice ukázali se doma silný, porazili na začátku vlastně na Baník, doma vlastně to bylo to prostředí, kde brali body. Tak 3-2 i potom, jaký tam byly kulišárny v závěru, že Liberec rovnal, pak můžeme říct, že gól se štěstím Dynamo dalo vlastně v otyčku, to byl třetí gól pro Dynamo, který vyhrálo 3-2, tak jsou to pro Budějovice body navíc? No určitě. Já myslím, že teďka v té jarní části všechny body navíc pro Budějovice jsou velmi cenný, protože taky mají svoje problémy a musí řešit i mimo sportovní věci. Vždycky tady ty věci se dostanou k hráčům a ovlivňují je a nějaká ta pohoda potom v tom klubu je tím přirozeně jako ovlivněná. A teď se jako chytli fotbalově se zvedli a určitě ještě zabojujou. Tam bude zajímavý finish nejenom v horní části tabulky, ale i v té spodní. Takže určitě se máme na co těšit. Šárko, Liberec má novýho majitele. Tak věříš, že budeme mít do budoucna tým, který bude prohánět ty pražský S? Protože ty taky můžeme, tak ty chodíš často na Slávy. No, samozřejmě, ale to si budeme povídat, tak Liberec je hlavně doma, že jo, nepříjemný soupeř. Hlavně i pro tu Slávy, že jo, to si budeme povídat, tak tam dřív trénoval Jindra Trpišovský, takže... Takže tam je skoro jako doma. Jasně, vlastně. No. Bylo by to fajn, nezlobila bych se. Že bychom měli dalšího konkurenta, třeba i Plzni, že by Plzeň by se konečně musel mít po půlce sezóny jasný, že bude na třetím místě. Ale z pohledu pana Kani, tak je to sympatický chlap podle tebe? Jestli víš, jak vypadá pan Kani, neviděl jsi na fotkách ještě? Nebudu asi posuzovat. Co se týče Liberce, tak Filo, my jsme tam byli zvyklí na jasnou strukturu toho, jak to tam fungovalo, vždycky každého půl roku noví hráči. Tak věříš i spolu do tebe jako fotbalového agenta, že ta struktura se v Liberci změní a že nastanou jiný časy pro Liberec? Tak já doufám, že ta změna bude určitě jako k lepšímu a že se třeba trošičku změní
to, co v posledních letech jsme byli svědky, že tam bylo spoustu hráčů na hostování ze Slávie, ze Sparty, z velkých klubů a chtělo by to pár těch kmenových hráčů. Určitě bych doporučil, nebo bych byl rád, kdyby trošičku zamakali na té mládežnické struktuře, protože sever Čech úplně pokrytej není a ty talenti prostě rostou všude, to by bylo fajn, kdyby i tomu dorostu se víc věnovali, ale uvidíme, co teďka duo ředitelů Nezmar Gebreselassie, na co se zaměří, jaký budou taky pokyny od majitele nebo od majitelů a uvidíme, jakým způsobem teďka budou fungovat. Já si myslím, že to bude určitě zajímavý, protože může to být takový novej impuls a klubový ikony ve vedení klubu, nový majitel, to zní všechno jako suprově a když teďka přivedou nějaký zajímavý hráče v létě, tak si myslím, že by to mohlo být jako zase zajímavý a mohla by se zase Liberec vrátit do Evropy. Myslíš, Šárko, že v Liberec se potýká taky s tím, že mají problém, že tam nechodí lidi? Tak to jsem chtěla zmínit právě, že bych zamakala v tomhle směru všeobecně jako na severu, ať je to Liberec a hlavně teda Jablonec, tak tam moc ty fanoušci nechodí. A tam, já mám prostě spojený Liberec jako hlavně s Bílými Tigrami, upřímně, jako, že, okay. Že pro mě jako je ten sever víc jako hokejovej, že třeba na hokej v Liberci je skvělá atmosféra, párkrát jsem tam byla. Ale co se týká toho fotbalu, tak tam to z hlediska té návštěvnosti a toho fandění pokulhává, takže možná by to možná chtělo i třeba vymyslet nějakou zajímavou marketingovou strategii, aby se třeba ty diváci nalákali na ty stadiony. Je to trošku škoda, bych řekla, na obou těch stadionech, nejenom Liberci, ale převážně i v tom Jablonci. Tak ono v zimě tam je trošku těžší chodit, jo? Tak když tam má zimu mráz, tak možná vyhřívaný tribun, že na Spartě tam měli ze střechy, na jedním čem, myslím, na hlavní tribun, že tam bylo vyhřívání ze zhora, tak třeba, kdyby to pan Gaňa zaplatil, trošku zainvestoval, tak možná by nějaký diváky jako nalákal. Ale překvapilo mě, že i v Budějovicích, ty jsi přímo na tom zápase jsi to viděl, ten zápas. Jo, viděl jsem, no. Tak tam pár diváků jako bylo, ne, z Liberce. Jo, bylo. Hlavně tam byl jako rychlý nástup, co se týče Liberce, vlastně brzký gól a ten zápas dostal slušný impuls. Takže se jako fandilo dobře, krásný počasí a vůbec Budějovice se mi vždycky jako líbily jako město takový a zase jsme zpátky u té mládeže, kdy jako spádová oblast jižní Čechy na talenty je velmi silná a taky bych rád Budějky dlouhodobě viděl v lize stabilně, prostě s nějakým stabilní situací, jo. takže fandím jim. Ta situace není úplně růžová, možná teď 3 body, jim pomohli k tomu, aby nebyli poslední, protože Karviná udvala buď na Baníku, což Budějovice odskočili tím, že Budějovice doma vyhráli v samém závěru, tak jsou předposlední. Kdo podle tebe bude adeptem, který bude sestupovat v České lize? Karviná? Myslím si, že jo. Třeba bys to... Ne, nechci vůbec říkat, že bych někomu přála sestup. To absolutně ne. Takovýhle věci si podle mě nikomu jako nepřeju. Ale ta Karviná je na chvostu jako tradičně, takže si myslím, že tam bude i teď. A pak ty barážový týmy, kde tam vlastně v baráži jsou namočený, hlavně Zlín s Českýma Budějovicema, tak věříš, že ta úroveň mezi těma tou nejvyšší a druhou nejvyšší ligou, že se oba dva týmy udržejí? Hleď, jako na těch stadionech jsem byla upřímně třeba Zlín, asi ne, úplně bych řekla, že tam v tom směru, v těch podmínkách, jako... Na tom stadionu možná trošku pokulhává, že tam to úplně není žádná hitparáda, takže kdybych si měla v tomhle směru vybrat, tak určitě Budějovice mají podle mě lepší stadion. A Zlín... Asi bych to přežila, kdyby Zlín spadnul. Cože, nechybělo by ti to vůbec? Ne, nechybělo, ale zkrátka... Myslím si, že by tam měli trošku zapracovat na tom zázemí. Ještě se ptám, protože ty máš spoustu nacestovaného, nebo asi po celé Evropě se zjistí a jezdíš po fotbale, tak zažila jsi někdy takovýhle stadiony na takovýhle, jako v takhle špatný úrovni, jako jsou tady třeba, jakýma podmínkama pracuje Zlín? Někde po Evropě si vzpomeneš, nebo jsi to nikdy nezažila takovýhle podmínky někde? Jo, upřímně asi ne. Jsme třeba v tom jedineční, třeba v tom, že... Nebo Filipe, ty takový, takže když máte já taky... Já jsem viděl spoustu stadionů. Teda o spoustu úrovní horších, než je Zlínská Letná, takže myslím si, ještě zas tak špatný to není. Jsme ještě na tom, jako, je to ještě dobrá úroveň? Ještě to jde. Ale jako já takhle nejsem odbornice na toho zákulisí, ale někde jsem asi zaznamenala, že mám pocit, že Martin Filo, že tenkrát o tom někde mluvil, je to možný? Si teďko nejsem jistá, někdo tam, nějaký hráč o tom mluvil, jak to vypadá ve Zlíně a že to není úplně jako fajn.
Já bych teď kecela, kdo to byl, jo, ale někdo o tom Zdeně mluvil, že to tam není jako moc dobrý. Takže asi jako z tohohle hlediska, protože vím, že Karviná má hezký stadion, ten má nějaký no, novější, hezký, že jo. No, mají hezký tam. Ale ten Zlín, bych řekla, co se týká téhle úrovně, tak je na tom nejhůř z těch týmů. No, pokud Budějovicím, což je čeká příštím kole zápas v Teplicích, tak Fíro, bude se tam lámat chleba v tomto zápase? No, to se bude lámat chleba. A tady v tom zápase tam opravdu se může stát jakýkoliv výsledek. Jo, to třeba kdo sází, tak tady na to si sadit je strašně těžký, protože tam se může stát cokoliv. Tam je ti tenhle zápas dáme na konci, až budeme dělat naši typovačku víkendovou, tak můžu udělat experta v tom, jak tento zápas dopadne. Okay. Teplice jsou asi v lepší situaci, vyhráli v Mladé Boleslavi, k tomu zápasu můžeme rovnou i přejít, jasně, že Teplice vyhráli v Mladé Boleslavi. David Holoubek, trenér, který ho známe vlastně i ze způsobení ze Sparty, jak na tebe působí v Mladé Boleslavi? David Holoubek. Samozřejmě vím, kde je David Holoubek. Upřímně takhle, já tu českou ligu už tolik nesleduji, já sleduji hlavně anglickou, takže nechci tady jako mít nějaký rozumy házet, ale celkově David Holoubek je za mě dobrý trenér a vím, že byl ve Spartě, že vedli Ačko a tam mu podle mě uškodilo, že vlastně se spousty těmi hráči si tykal, že tam neměl takový respekt. Ale myslím si, že se z těch chyb třeba poučil a myslím si, že je dobrý, jako v Boleslavi. Vyzírá, tak Boleslav je snad čtvrtá, myslím, ne? Takže, Boleslav je podle mě pátá, ale je to těsný. Je to těsný. Je to tam těsný, no. Je to ale těsný o 4 body. Teď je to o 4 body s Baníkem, no, ale tam to jak, vzhledem k tomu, jak ta liga je vlastně vyrovnaná, tak tam můžeme za dvě kola, může být Boleslav vlastně, čtvrtá, přesně, Baník může být plně sedmý a nemusí vůbec hrát o poháry, jo. A viděla jsem vlastně, že hráli teď nedávno na Spartě. Ano. A tam předvedla Boleslav dobrý výkon, takže já si myslím, že mu Boleslav svědčí. Svědčí mu, tak je to blízko Prahy, tak to aspoň má na dojezd hezky. Ale Filipek, všech Davidu Holoubkovi má za sebou zápasy vlastně doma se Zlínem, kdy srovnávali, trenér Chovanec to tady komentoval, náhodným nákupem na bránu, kdy to tam dorazili do toho. Na Spartě tam hráli vlastně, dá se říct, většinu zápasů proti 10 hráli v přesilovce, kde ta nakonec bylo hodně vytýkaný to, že hráli pasivně, než místo, aby hráli agresivně. Teď přijeli Teplice, kterým se teď zase měl nějaký výkyvy výsledků, ale víme o něm, že víme o Teplicích, že voškubali vlastně všechny pražský S doma, no, porazili no, i Plzeň. No. Venku nejsou tak silní a vyhráli v Mladé Boleslavi, tak čím si to vysvětluje, že že ty Teplice vyhrály teď? Nebo očekával jsi to by pro tebe favorit? No, já si hlavně myslím, že do takového zápasu třeba Teplice jdou s tím, že nemají co ztratit, nebo aspoň na ně není takový očekávání, takový tlak jako třeba na toho favorita nebo toho domácího klubu. Jo, takže tady s tím vědomím se dost často těm hráčům hraje i líp a lehčejc. Jo, nemají tak třeba svazaný nohy a od Teplic asi teďka nikdo jako nečeká, že by vyhrávali venku a nějakým způsobem jako přejížděli své soupeře. Takže to jim může třeba paradoxně pomoct a pak vždycky překvapit. Jo, co se týče Boleslavy, tak samozřejmě tam je nový trenerský tým a vždycky je potřeba tomu dát nějaký čas, aby opravdu vtiskli tu svoji tvář, tu svoji filozofii do té hry, do hráčů. To je potřeba tomu dát vždycky aspoň jeden rok jako času. Jo, takže já si myslím, že ten pravý holoubkovský fotbal uvidíme tak nějak jakoby na podzim, příští sezónu, kdy třeba i nějaký hráče si třeba vytipuje, přivede, protože mají široký kádr a v zimě tam vlastně nikdo nepřestoupil pořádně, takže asi se tam nějaký hráče otočejí, odejdou, přijdou a určitě do toho David jako bude zasahovat, takže myslím si, že potom teprve uvidíme jakoby třeba i lepší Boleslav než teď. Teplice mají taky stejný problém jako třeba Liberec, nechodí tam lidi, fanouškové nechodí. Teď před sezónou vlastně změněný image, marketingově změnili celou strategii. Jak se ti líbí, jakým stylem jdou a proč taky v Teplicích lidi nechodí? Taky podobně, tam zase nehrajou hokej, zase nemůžeme říct, že Teplice jsou hokejovým, že přece jenom tam mají fotbal, mají obrovský stadion, kde se dřív hrála i reprezentace. Tak čím, jak nalákat lidi v Teplicích na fotbal? Kromě toho, než tam přijedou ta pražský S nebo Plzeň, tam je většinou bývá vyprodáno. To se ptáš tak jako, to je těžký, jak je nalákat, no. To je podle mě, to nejde jako ze dne na den, to je podle mě musí vytvořit nějaký dlouhodobější strategický plán a jít jako postupně, nejde to hned, že jo.
Ale jak říkám, ty sociální sítě jsou dneska důležitý, to PR-ko na těch sociálních sítích, tam bych jako zapracovala. Jsem si všimla, že spousta těch klubů má třeba strašný Instagramy, jenom samý takový třeba jaký grafiky. Třeba, jaký třeba? Jaký, ale, prásky, ty kluby. Jako upřímně takhle, já nesledu, ale když jsem třeba viděla pak nějaký, ty menší kluby to mají většinou, tak mají prostě jenom příšerný nějaký grafiky. Víš, jakože přitom se to dá dělat, hele, já vedu, nebo vedu, já už teda nemám na to tolik času, ale já jsem jako několik let spravovala evropský fotbal na Instagramu, stále tam ještě teď něco hážu a prostě za 0 Kč jsem z toho jako udělala asi tam nějakých 18 000 sledujících, takže víš, jak to myslím, že jo, prostě jako jde o to jenom nad tím přemýšlet a mít takovej ten úder, když se něco děje, dávat lidem otázky, co je zajímá, udělat krátký videa, prostě vzít telefon, natočit něco s hráčima, jít do kabiny, jít na trénink a tak dále, víš? A třeba udělat akci, přijďte na zápas a po zápase bude třeba, že se můžete vyfotit s nějakým hráčem, třeba ty děti, když akce. Jdou na ten fotbal, tak pro ně jsou to jako bozy, víš, jako. Takže prostě jít na ten zápas a třeba mít možnost se vyfotit s nějakým třeba tím aktuálním nejlepším střelcem toho týmu, víš, a takovýhle nějaký věci, anebo tam mít nějakou akci přímo na stadionu, třeba kup si jednu klobásu, druhá klobása zdarma, vemte děti na fotbal, takovýhle věci, víš, prostě přemýšlet nad tím, co, a nejenom pojďte na fotbal, víš, jak to myslím. To je docela velký téma, marketing vlastně v českém fotbale, můžeme říct, že Sparta ze Slavii, to je tomu kraluje, vzhledem k tomu rozpočtu, který oni mají. Plzeň se taky snaží marketingově působit. Mě se strašně líbilo, když hráli Ligu mistrů, tak jak vlastně fungovali tenkrát s fanouškama. Teď jsem vzpomněl na Barcelonu, když byli v Barcelonu, hledali plzeňský fanoušky, ptali se jich. Ty taky teď vlastně vaší agentuře, ty spravuješ sociální sítě, tak proč se do toho dál? Je to i pro vás jako fotbalový agenty důležitý, mít ty sociální sítě? Já myslím, že dneska to je ve všech jako aspektech důležitý. Jo, prostě sociální světě hýbou světem a kdo se nepřizpůsobí, tak bude pozadu. Jo, a třeba mně se třeba hrozně líbil, zpočátku jsem byl takový trošičku skeptický k tomu rebrandingu Sparty, když dávali vlastně to nový logo a všichni jsme byli zvyklí na to starý, to spojený s těma úspěchama v Champions League a tak dále. Ale musím říct, že teďka ten marketing Sparty opravdu funguje skvěle. I třeba když jsteš na Spartě, tak tam mají různý akce nebo videa třeba pro cizince, pro turisty, co jsou zrovna v Praze, tak aby se prostě podívali do muzea nebo na stadion. Prostě Sparty dávají tam šanci tu svoji historii, to samý Slávě a je to jako super, jo, protože máme na co být hrdý, takový ty furt řeči, že Česko je malý a nevýznamný, to vůbec není pravda, to jenom jakoby říkáme my furt o sobě, ale Česko naopak v rámci Evropy určitě není jako nejmenší země, naopak jsme spíš takový jako v prostředku. A co se týče historie i mimo fotbalový, tak máme být na co hrdý a je co prodávat. Že to pochopili také ty dva naše největší pražský kluby je úplně skvělý a proto Česko je to skvělá reklama. To jde v ruku v ruce samozřejmě i s tím marketingem na sociálních sítích. Celkově teďka třeba se mi líbí, že Sparta i Slavia mají vlastně ty svoje televize webové, takže kdo třeba chce sledovat ty dorosty nebo zápasy Bček, tak se můžeš podívat normálně na telefonu. Nebo doma na počítači a je to jako super. Takhle se funguje vlastně na západě a je prýma, že to přišlo sem. Já bych třeba řekla, že jsem zaznamenala, že to už je díl, ale že třeba se mi líbily zápasovky Sparty a přišlo mi, že se inspirovali třeba Chelsea, že měli takový podobný styl, jako má Chelsea na ty zápasovky a to se mi líbilo. Řekla jsem si, jo, pak je to pěkný. Se dobrým směrem. Jo, je to tak? Sparta a Slavia má jako ten marketing skvěle zvládnutý a líbí se mi třeba i to, když představují nový hráče, to je pecka, ty videa. Ano, na Spartě nebo? Obojí. Obojí, dvojí. Obojí. No a kdo podle vás ovládne tady tomu marketingu, jestli Sparta nebo Slavia, protože víme, Slavia si hodně potrpí na tu předzápasovou show, kterou mají jako tam ty světla různý. Mě to hodně připomíná na Manchester City, když člověk je, tak mám zkušenost, že tam taky jdou ty letky, lasery všude lítají. Je Slavia tu show taky se snaží mít, možná ze Spartu se tak jako předstihou, tak kdo podle vás tady v Česku tomu vládne, kdo má navrh v tomhletom, jestli vůbec to můžeme tak říct, no, když takhle to srovnáte, tady ty dva kluby největší. Tak já už na letní nebyla dlouho a myslím si, že kdybych tam šla, tak bych to nepřežila. Protože u mě je známý, že já mám ráda Slavy. Každopádně já bych řekla, že ty
To nejde, jako každý je trošku někde takhle, víš, jako že já bych řekla, že oba ty týmy to mají jako skvěle zvládnutý a je super, že se stále posouvají a dělají v tomhle směru jako dobrou reklamu českému fotbalu. Líbí se ti třeba spojení i Sparty s umělcem, který ona má? Má tam vlastně Vojtu Dyka, Pokáče, Pokáč, když si dělal ty rychlovky. Jestli třeba tohle nechybí trošičku Slávy, jak víme, že Leoš Mareš je obrovský slávista. Ne, tak já myslím, že když ty umělci jako otevřeně tomu klubu fanděj a nějak se tím netají, tak to se proč, když to ty lidi zajímá, když to lidi bude zajímat, tak proč to nevyužít? No, co já třeba vím z osobního života, tak spoustu lidí významných i umělců, nejenom jako pop umělců, ale umělců obecně, tak jsou velký slavistický fanoušci, až bych řekl fanatický jako slavisti. Tak jo, určitě, to by bylo fajn. Zápas Bohemka, Sparta, Sparta předchozím utkání ztratila doma z Boleslaví, jak jsme se o tom bavili. Bohemka měla po zápase v Edenu, takže krátký cestování, jedna zastávka tramvají nebo dvě, takže pohodový přesun zpátky domů. Sparta bez Briana Priského, tak... Ještě k tomu, než se k tomu zápasu jdeme, Brian Priske. Je to velký jméno v českém fotbalovém rybníčku. Myslím, že je celoevropský už, po tom, jo. Co se Spartou dokázal. Tak jestli někoho uznávám na Spartě, tak je to Brian Priske. Pro mě je to pan trenér a je to pro mě velká osobnost a myslím si, že je uznávaný, tak jako on trénoval Midtjylland, jo? A vím, že v Kodani právě v tomhle směru nebyl oblíbený, protože tenkrát vlastně tam byl nějaký ten boj o titul nebo tak něco a vlastně Midtjylland vyhrál. Takže tam na něj nespomínají moc dobře, ale mě je to persona a líbí se mi to a to je přesně ono, jak má tu jinou mentalitu. Na něm je to prostě vidět, že to je dán a tam je ta jiná mentalita. A určitě dal českému fotbalu hodně tím, jak smýšlíš. Já vím, že hodně lidí mělo srandu z toho jeho takového pověstného kroužku, ne? Jak se vždycky dělají po zápase. Ale mě to na tom jako naopak nepřijde nic špatného, že tam je jako feedback hned po tom zápase. Mně to naopak přijde jako zajímavý. A myslím si, že má na tom obrovský podíl na tom prvním titulu po delší době. Po delší době, no. Po kolika letech toho? Po devíti. Po devíti, já jsem si tady nebyla jistá. Po devíti to bylo. No, tak má na tom obrovský podíl on a ukáže se, jestli teď Sparta dokáže ten titul obhájit nebo ne, ještě je to všechno otevřený. Ty jsi zažila ten zápas, kdy Sparta hrála v Kodani, když na tom zápase přímo byla. Tak na tebe Sparta působila tam tenkrát i jako Brian Priske, jestli byla cítit ze stadionu jako i jako respekt vůči Spartě jako týmu v tom předkově. Že to předkově bylo velmi vyrovnaný na letní, tam padalo hodně gólů, tenkrát to skončilo. Já když jsem tou dobu ještě byla partnerkou hráče Kodaně, tak jsem říkala jemu tomu hráči, hele, nepodceňte tu Spartu, prostě ta Sparta hraje dobře. Jasně. Jo, tak jsem slyšela, jasně, ale... Já jsem Spartu jako měla hodně nasledovanou tou dobou a věděla jsem, že není dobrý ji podceňovat. Takže si myslím, že v Kodani, když takhle to shrnu v tom dvojzápase, takže si myslím, že Kodaň nebyla lepší. Já si myslím, že Sparta byla lepší a... Jsi to prohrála sama, Sparta. Prohrála se to 100% sama. Myslím si, že tam trošku byla karma na Krejčího, protože Krejčí si otevřel hubu. Jelikož vím, že si otevřel hubu na kapitána Klasona a do toho se vlastně zapojil Denis a prostě mě na něm vadí na Láďovi, že už si otvírá tu hubu až moc, až jako dost často mu to v té české lize prochází. Tak to se ví. Jako no ale mně to prostě už přijde jako někdy až moc. Poslední dobou, když to tak řeknu, dostaneme se k tomu, tak podle mě Láďa teď Jaro má hodně slabý, víc kecá, kváká na tom hřišti, než hraje, než podává výkony. To je můj názor. Já si myslím, že on už se hlavou totiž vidí jinde. Už jako v zahraničí. Jo, to se vím, že se spekuluje. Ale tam se trošku podepsala ta karma na tom, že vlastně on potom nedal tu penaltu při tom penaltovém rozstřelu. A zkrátka, ale myslím si, že Sparta v tom dvojzápase celkově byla lepším týmem než Kodaň. Kodaň Spartu podle mě trošku podcenila, že si řekli, jo, Sparta to zvládnem, ale jako vím, jak Kodaň hraje na 100% a Kodaň na 100% prostě v těch dvou zápasech nehrála. Že Sparta vlastně ztratila, dá se říct, Fílo, podle tebe i tu pověst, kterou měla těch pár let zpátky, kdy vlastně byl strašák v evropských pohárech, tenkrát ještě za Zdeňka Šťastného i léta předtím, kdy Sparta šla do čtvrtfinále, kdy vlastně vyřadila Lazio Řím, vyřadila tenkrát nepříjemný Krasnodar, který
Tenkrát myslím, že doma, teď nechci kecat, to bylo do stavu 1-1. Venku Sparta vyhrála, nebo 1-0 vyhrála Sparta. Teď myslím, že vyhrála. Taky se nepamatuju přesně. Ale venku vyhráli 0-3 tenkrát. Takže to, že Sparta, třeba že Slávie je teď zvučnější jméno v Evropě než Sparta. Jako myslíš, jako teď aktuálně? Teď aktuálně. Já si nemyslím. Myslím si, že Sparta pořád si drží jako společně se Sláví prostě velmi zvučný jméno. A rezonuje to určitě napříč jak ostatníma zahraničníma klubama, tak i mezi hráči. Určitě ne, tam můžeme se bavit o tehdy, když o nějaký době třeba před 8-7 lety, jo, že možná třeba tehdy, když se úplně nedařilo, tak to jméno mohlo třeba maličko zeslábnout, ale jako určitě teďka to tak není. Láďa Krejčí se tady nakousla už to téma. Jarní čas se mu úplně nevede. Myslím, že naráží i na to chování, na to právě, jak jsi měl, vykřikování na rozhodčí, věčné gestikulace vůči ostatním, vůči soupeři. Teď vlastně v pohárové Evropě v zápase Galatasaray dostal žlutou kartu. No, ale jako právě, protože tady český rozhodčí jsou trošku, když to tak řeknu, připosraný ze Sparty i ze Slávy, z těch větších klubů. Nejenom nechci házet špinu jenom na Spartu, prostě jsou připosraný z těch větších klubů. A tak mu lecos tady prostě projde v té české lize, ale až půjde ven, tak si myslím, že tam tvrdě narazí, protože tam už jako nikdo nebude zvědavý na to, že on bude takhle gestikulovat, tam už mu to jako úplně jako nebude procházet a vidíme to krásně v těch evropských pohárech. Takže si myslím, že by se Láďa, já ho jako respektuju, ale myslím si, že by se měl být soustředit na své výkony, než na tohle, co potom předvádí. Jako takhle, kdyby byl ve Slávi, tak ho miluju. Protože já miluju takovýhle ty uvozovkách hajzly, miluju Bořila, miluju tyhle ty typy, jo. Prostě to jsou takový podobný typy, Bořil, Krejčí, jo. Já mám ráda tyhle ty takový ty hajzly a jsou ve fotbale podle mě potřeba, jo. Jsou to takový ty osobnosti. Lídři. Ale zkrátka už jako, i když, jako myslím si, že spousta už i fanoušků Sparty mi dá za pravdu, že teď už jako jsou ty jeho výkony dost slabý, no, na jaře. Oni někteří říkají, že to je i tím, že má novou partnerku, že třeba tu energii dává trošku jinam. Dává ale třeba jinde, aby byl čas, ale to se tak říká, že nebo že když prostě máš novou frajerku, tak prostě víš, jak bušíš od rána do večera, tak potom ty síly už na tom ještě moc nemáš. Ale prostě, tak možná, že to zatím stojí ona, ale nevím. Spíš si myslím, že u něj to bude problém v tom, že on už se vidí jinde, no. Jako v zahraničí. A asi energie taky asi rozkládá, nejenom do fotbalu. A tak partnerku má hezkou, musíme jí pochválit. To mělo být naopak, ne? Spíš, jako když takhle, jako teda, jak říkáš, Šárka, do toho bušíš, tak bys pak měla mít ještě energie na rozdávání na hřišti. No tak ono ti to stojí nějakou fyzickou sílu, asi sílu. Taky. Každý to má jinak. Každý to má jinak, nevíme, jak to má Láďa Krejčí. Asi by si to Láďa měla. Ale souhlasíte s tím, že ty jeho výkony teď nejsou, kdo ví, jaký? Tak určitě s tím souhlasíme, tak tam já jsem toho názoru, že tam je hlavní problém nějaká disciplína, ale to není jen Láďa Krejčí, ale celá Sparta, hlavně lavička Sparty, která má obrovský problém s nějakou jako vůči respektem vůči druhý střídajíce, vůči rozhodčím, kde tam za mě prostě je to pokřikování, věčná gestikulace, že to akorát tý Spartě škodí. Samozřejmě Presiado je nějaká tam je jiná kapitola, to je prostě asi, víme, proč nehraje asi ve velký lize, kvůli asi tam handicap nebude po fotbalové stránce, po nějaký tý jeho disciplíně, kterou nemá. Druhá věc je řádí v duplexu, no tak to jak si řádí, jak chce, jo, Presiado. Ale jako já si, za mě, proč, nebo kdyby Sparta ztratila titul, nebo nevyhrála letos titul, tak je to kvůli její disciplíně. Jo, dá se říct. Výkonnostně, vlastně Sparta ze Slávy jsou na tom podobně, ty výkyvy tady jsou, možná nějaká i ta vyčerpanost z těch evropských pohádů, na Spartě se válela ta deka z toho Liverpoolu, což je jasný, pak ta Plzeň, když do Plzeň dostaneš 4, pak dostaneš 6 na Liverpoolu, oznámíš golmana, že má novou smlouvu, dostane 13 gólů nebo kolik, tak to asi taky nehraje dobře na to. No, samozřejmě poškození. Ano, povídej. Já ti tam, promiň, že ti tam také skáču, omlouvám se, ale chtěla jsem říct, že jsem jako moc nepochopila, proč jako v Plzni nešla Sparta do plných. Já si myslím, že ten zápas prohrála taktika Priského. Primárně, protože co si mysleli, že pojedu na Anfield a že tam jako udělají nějaký zázračný postup, to asi ne. Takže tam podle mě byla chyba v tom, že nešli v Plzni do plných. Byla to chyba Briana Priského tím, že
Vlastně, jdeš tam s nějakým egem a myslíš, no, že... No já myslím, že to bylo trošku podcenění, že celkově to ego po Galatasaray bylo vysoký, samozřejmě jako do jisté míry zaslouženě, protože ty výkony byly jako velmi dobrý, ale pak se to tvrdě podcenilo i s tím Liverpoolem, hrát s Jürgenem Kloppem takhle otevřenou hru, třeba je OK v Premier League, ale přece jen tady se strašně ukázal ten rozdíl mezi jako Českou ligou a Premier League. A vždycky, když to ego jako až moc se přebují, až moc hraje roli, tak pak je to jednodušší jako klopítnout. A teď se to ukázalo. Myslím si naopak, jako, že jsou to takový profíci, že se jako tím už teďka dávno nezaobírají, jo? Ale souhlasím s tím, že teďka v finále ligy bude rozhodovat fakt jenom drobný niance, nějaký zaškobrnutí, nějaký, dejme tomu třeba kauzy, ale třeba ten Preciado, ale pokud všechny kluby vydržejí být profesionální a udržejí si výkonnost, tak to bude hodně, hodně, hodně vyrovnaný boj až úplně do konce. Vlastně nás čeká ještě jedno derby, abych chtěl ještě k tomu podotknout, že chystáme pro vás ve spolupráci s Fortunou soutěž o podepsaný dres Slavie Praha celým má týmem. Když informace vám sdělíme co nejdříve, vlastně bude vypuknutý, až bude jasný, kde se to derby bude hrát, ale k tomu zápasu Bohemky se Spartou. Sparta to utkání nakonec zvládla, 1-3, Sparta ta, jak jsme zmiňovali, bez Briana Priského. Bohemka se ujela vedení, vlastně po, myslím, to byl rohovej kop, nebo standardka, ale vím, že to bylo v pokutovém území, kde Láďa Krejčí, tam hodně se tomu vlastně volá Láďovi Krejčím, který nechytil toho střílejícího hráče. Kdyby Sparta takhle brzko nesrovnala, to vlastně do konce poločasu, myslíš, že by to Sparta nedala na té Bohemce, vzhledem k té dece, kterou měla na sobě po Boleslavi? Já jsem upřímně ten zápas neviděla, protože jsem si to přepla na play-off hokejový. Přiznám se, protože o tom se hodně mluvilo. Tam byl i dobrý marketing. Ale každopádně mě ten zápas nebavil, takže jsem to přepla, to je taky důvod. Ale chtěla jsem k tomu říct, že co jsem potom viděla ty pozápasové rozhovory a samozřejmě pak jsem jako se dívala, tak si myslím, že by to Sparta zvládla, protože Bohemka byla, co jsem tak pochopila, ustrašená, ty góly darovala, že tam byly strašné chyby, že to byly v podstatě ty góly darované, takže si myslím, že by to ta Sparta s odřenýma ušima nakonec jako minimálně na těch 2-1 dala. A tam jsme mohli vidět ten krásný rozdíl, jak se přistupuje k tomu těžkému soupeři, že třeba Boleslav se nezalekla, a taky to dopadlo tak, jak to dopadlo, zatímco Bohemka nepodala ten svůj výkon a v podstatě to vítězství odevzdala. Jde na Bohemce vidět ten rozdíl s tím minulý sezóny, že letos to tam taky není, že nechci říkat vyčerpanost, ale nějaká, že tam něco nesedí, něco tam není ono. Přece teď jsou ve skupině o záchranu, ztrácejí 3 nebo 4 body, pokud se nemýlím, na Teplice, který jim odskočili. Jak ty vnímáš Bohemku? Tak minulá sezona byla nad očekávání všech. Byť jsem to Bohemce moc přál, tak jsem už věděl, že tady ta sezona bude těžká a bude těžký si obhájit jakýkoliv pozice, se kterými by fanoušci byli spokojeni. Protože když nasadíš tu laťku takhle vysoko, tak pak zákonitě všechno bude neúspěch. Jo, a s tím si myslím, že do toho Bohemka i šla a určitě to nevnímají tak, že by tady ta sezona byla nějaká extrémně špatná. Myslím si, že určitě ještě nějaký body udělají a dostanou se do té střední části klidné tabulky a naopak budou se moc se skupit síly na léto a na příští sezónu. Spartu čeká v příštím kole Baník Ostrava. Baník, který vlastně taky teď ztratil body doma s Karvinou. Tak co tohle to utkání? Bude to utkání, který zase napoví jak Baníku, tak Spartě, protože víme, Baník zase zaváhal po 3 výhrách za sebou, pokud to říkám správně. Zase teda Hapalovi se trošičku možná křesílko rozoupaný trošičku uklidnilo. Tak je v tomhle utkání Sparta jasným favoritem doma na Letný? Tak neřekl bych jasným. Protože zase může se stát cokoliv a ta liga je vyrovnaná, nikdy nevíte, co se stane, ale řekl bych, že je určitě favoritem, jo, protože ten Baník není v pohodě už dlouhodobě a taky asi by tam měly nastat nějaký třeba trošičku posuny v kádru, nějaká regenerace, protože jakmile ty hráči jsou moc dlouho spolu, to je třeba i jako případ Ládi Krejčího, ten si myslím, že by měl hrát
zahraničí už před 2 rokama. Jo, už měl přestoupit dávno. Tam asi samozřejmě hraje roli ta silná ekonomická stránka Sparty, že vlastně nepotřebují hráče z ekonomického pohledu prodávat. Jo, takže tam se může stát, že něco takového se stane a ten vztah trošku přezraje. Proto si myslím, že třeba Láďa teďka nepodává ty jako top výkony, na které jsme byli zvyklí, protože už zkrátka v té Spartě je dlouho a ta motivace už se těžko hledá potom. Jo. Takže určitě si myslím, že v létě by měl někam jít. Každopádně k tomu zápasu, jak jsi ptal, tak Sparta určitě favorit. Velko Birmančevič, hráč, který Spartu táhne v posledních několika zápasech, hlavně gólově. Jak se ti líbí tenhle hráč? Je to hráč evropských kvalit a myslíš, že ve Spartě dlouho nevydrží? No tak samozřejmě teď je tam aktuálně nejlepším hráčem, tahounem Sparty. Otázka, no. Jestli Sparta získá titul, tak si myslím, že by tu sezonu ještě tady vydržel, ale myslím si, že dlouhodobě tady nebude. K Birmančevičovi, tak je to hráč, který přišel z Toulouse, z francouzského týmu, kde moc pak už nehrával. Tak byl to pro něj správný krok do Sparty a myslíš, že má na to ještě pak ze Sparty někam zkusit evropský fotbal, ať je to Premier League, ať je to francouzská liga zpátky, italská, španělská, Německo? Já myslím, že určitě. Je to rychlostní hráč, dnešní moderní evropský fotbal je o rychlosti. Jakmile to máš, tak určitě můžeš uspět. Jo, já si myslím, že odlétá teďka ještě jednu sezonu ve Spartě a pak by mělo zase jít jinam. Přesně no. Tak. A kolik mu je jenom, nevíte? Já přesně nevím ten můžeme jeho věk. Můžeme se podívat, já si myslím, že něco kolem 25-24 let. Podíváme se na to, kolik je Birmančevičovi. Ale já si myslím, že je to okolo těch 25 let tady no, ho tak mám. To by měl jít ještě vejš. Jestli budeme takovou formu, tak jednoznačně. Tak pozor, 26. No, tak maximálně ten rok a pak by měl udělat ještě nějaký jeden, minimálně jeden větší přestup. Určitě. A bude v tom roli hrát i to, jestli Sparta třeba bude hrát základní skupinu Ligy mistrů? Určitě. Že kdyby Sparta třeba nehrála základní skupinu Ligy mistrů, tak jestli třeba bude, když přijde velká nabídka z těch top velkých lig, tak jestli to přijme a půjde pryč? Tak největší reklama je Champions League, to je jasný. Takže pokud tam ten tým hraje a hráč hraje dobře, tak si tu svoji cenu nebo atraktivitu minimálně jako hodně zvýší. Jo, a potom záleží samozřejmě na klubech, jak k tomu přistoupí. Zápas Hradec Slovácko, k tomu bych tam jenom chtěl, protože se oznámilo vlastně v médiích v pondělí, že trenér Svědík končí na Slovácku po 6 letech. Tak očekávali jste, asi předpokládám, že Slovácko není tvůj šálek kávy, asi... Nevím, jestli šálek kávy, jako taky jsem tam byla, jsou tam strašně milí fanoušci. A dobrý klobásy. To nevím, ale byli vlastně hráli evropský poháry, že jo, taky nedávno, minulou sezonu, ne? Ano, ano. Takže jako samozřejmě nějak jako můj šálek kávy mě Slovácko absolutně nevadí, takže můj šálek kávy není Sparta, ale Slovácko neřeším. Trenérovi Svědíkovi, tak očekával jsi to, že už ten konec nastane i po té nepříjemné vlastně teď bilanci, kterou mají na jaře, že už ten jeho on vlastně to sám, že končí po sezóně z vlastní iniciativy. Já osobně jsem to jako úplně nečekal, protože před nedávným dobem podepsal novou smlouvu, docela o to Slovácko bojovalo a opravdu stálo o to, aby tam pan Svědík zůstal, takže tady ten nečekaný konec ještě takhle po domluvě mě docela překvapil. Uvidíme, jakou to bude mít do hru. Jo, jestli v tom je něco víc, jestli půjde do nějakého třeba předního českého týmu nebo do zahraničí, to uvidíme, ale mě to třeba osobně jako překvapilo. Byť ty výsledky teďka nejsou tak dobrý, ale určitě to překvapení je. A kdo tam půjde teďko na postrně? To se ještě neví. To se ještě neví. Ještě se to neví. Přímě mě tato zpráva minula, jo? No, já se nesleduju fakt jako všechno, mám... Tak, těch informací je tolik, vzdělá. Že... Je toho tu máš strašně. Zápas, který se asi sledovala, ten se odehrál v neděli večer a to byl zápas mezi Plzní a Slaví, který sledovala asi můžeme říct celá, nejenom spartianská jako většina, ale i slavistická, plzeňská. Co na to, co říkáte na to, že, nebo hlavně ty, že Slávy letos neporazila někoho silného v lize, ať je to Sparta nebo Plzeň, protože z Plzní doma prohrála v Plzni, ze Spartou v lize dvakrát remizovala, pak doma vypadla vlastně v poháru ze Spartou. Tak jak tohle se ti těžko kouše, tady ta bilance letošní Slávy proti Plzni a Spartě?
Jak se mi to kouše, tak... Je to asi nezvyk pro vás, slavistický fanoušky. Tak zase jako... Já to asi vnímám tak, že v tom fotbale to není furt takhle, jo, ale že prostě přijde nějaká slabší sezona, jo, není to prostě furt takhle. Já to tak jako nevnímám tak, že bych se z toho měla hroutit, že něco nedopadne, nějaký zápas. Takže asi jsem v tomhle směru jako v pohodě s tím, ale samozřejmě, hele, já jsem opravdu tenhle víkend nesledovala upřímně žádný zápas, protože jsem zrovna byla na cestách. Když, jako viděla jsem kousky, ale byla jsem na cestách, takže jsem ho neviděla, jenom ten závěr jsem viděla. A závěr to bylo to nejlepší, jo? Vlastně. No, viděla jsem tam, že tam měl Staněk problémy s rozehrávkou, že vůbec mu to nešlo. Byl nervózní, byl doma. Ale já jsem si říkala, jestli to jako nebyl zbytečný risk. Já to chápu, že se Staněk vracel tam, kde to dobře zná, ale když jako Slávě bojuje o titul a Aleš Mandus má taky dobrou formu, tak nevím, jestli to nebyl jako fakt jako velký risk sadit na toho Staňka. Jo, že já třeba, kdybych byla tím Trpuševským, tak bych tam asi spíš dala v této pozici prostě toho Mandouse. Asi jo, abych tam dala asi Mandouse. Ale chtěla jsem říct v tomhle směru, že spíš celkově, když bych měla srovnat Spartu a Slávy tuhle sezonu, tak se mi celkově stále víc líbí ty výkony Sparty. Jo, když bych to měla zhodnotit celkově zatím tu dosavadní sezónu. Já se teď Spartě teď příliš jako nedaří těch posledních zápasech. Myslím si, že jí tam jako srazilo sebevědomí i ta Evropa, jako ten Liverpool a tak dále. Takže tam si myslím, že to tam taky sehrálo nějakou roli. Ale zkrátka celkově se mi víc líbí ta Sparta. Takže kdybych měla být objektivní a říct, kdo si zaslouží ten titul víc, tak bych řekla, že si ho o trošku víc zaslouží Sparta za tu aktuální sezónu. Že ta Slávě není jako 100% úplně. A co se týká toho posledního zápasu, tak prostě jako když tam jedeš s tím, víš, co všichni, nebo takhle. Já jsem nedávala predikci na tenhle zápas, ale očekávala jsem, že třeba Plzeň bude, že se tam zasáhne nějaká únava, když hráli v týdnu s Fiorentinou. Jo? Ale očividně to tu Plzeň ještě víc nakoplo, že uhráli prostě cenou remízu. Takže naopak to vypadalo podle mě tak, že spíš jako ta Slavia měla ten zápas v týdnu. Jo? Nechápu to prostě, že oni tam nejdou s tím, ty vole, jdu tam na 110%, ale jako to jsem se jako viděla v těch rozborech, takže prostě ofenziva byla slava. A nechápu to, prostě máš tam jít a prostě vybalit to na ně. Takhle, víš, jako jet se tam prostě porvat o to vítězství, protože moc dobře věděli, co to vítězství bude znamenat. Takže já bych je prostě po zápase ty slávisty seřvala. A dát jim pořádně v řezadek. Já bych je seřvala, no. K tomu, jak to vidíte vy? K tomu, tak v Plzni nevyhrál žádný gigant letos. Můžeme v Evropě, nedobytná pevnost, v Česku ani Sparta, ani Slávě nevyhrál, ale naopak ty týmy z nižších pater tabulky, ty si body odváží pravidelně, Karviná, Liberec, Mladá Boleslav. Tak chvíle, jak na tebe tohle to celý působí, že jestli je to i touto motivací ukázat tím týmům, sice aby se na ně nezapomínalo, aby se na Plzeň nezapomínalo, pozor, my jsme tady, pane Tvrdíku, pane Rosický a Evropo. Jo, tak já myslím, že všichni o Plzni moc dobře vědí, protože tu práci dělají výborně, dělají to trošku jinak než Sparta Slávě v menším nějakém budžetu. A o to víc musíš smeknout klobouk před tím, co dokazujou pořád každou sezónu. A i to, že se dokážou opravdu výborně připravit na ty největší týmy. Že teďka třeba Fiorentinu k ničemu nepustili, Spartu Slávy vlastně taky ne. A to jenom dokazuje o té vyspělosti kádru Plzně celkově plzeňského fotbalového klubu. A to, že občas jakoby se ztratí s těma menšíma týmama, tak to se stane. Když jsi strašně dlouho na špičce, teď to poznává Slávie, Plzeň vlastně tam měla tu éru před Sláví, tak když jsi tak strašně dlouho na špičce, opravdu dominuješ na všech frontách, tak potom zákonitě musí přijít nějaká etapa toho fotbalového života, kdy se třeba nedaří tolik a než zase to nějakým způsobem obměníš ty hráče a než ti dovyrostou nový talenty a tak dále. Tomu Darov, koupila se tímhle zápasem Slávy vstupenku na další zápas na Letné v nástavbě? Myslíte, že už to dopadne jinak, že by Sparta zaváhla v těch dvou utkání, čekají doma Baník, pak jde do Olomouce. Za to Slávě má doma sice teď Olomouc, ale pak jde do Hradce, kde letos už jednou hrála v Molkapu, kde to skončilo vlastně remízu, hrálo se až prodloužení, Slávě vyhrála, tak
je skoro jistý, že si Slávy už koupila další výlet na Letnou na stavbě. Jak to vidíte? Asi ano. Na druhou stranu, když se podíváš na výkony Slávy doma, tak taky některý ty zápasy byla velmi nejistá a opravdu šlo o body až úplně do samého konce zápasu, kdy dost často třeba se o víře rozhodovalo v 90. minutách nějakýma slepenýma gólama, takže zase může se stát cokoliv, můžeme být třeba překvapený. A... Já bych řekla takhle, že ten titul získá letos ten, kdo to podělá míň. Že se bude čekat na chyby, na zaváhání. Já se to takhle myslím, ale upřímně já jsem fakt jako už typovala předtím, je to nějaký měsíc určitě zpátky, že prostě titul vyhraje letos Sparta. Mm-hmm. A myslím si, že tenhle ten zápas v Plzni, co teď předvedla Slávě, že hodně napověděl o tom, kdo ten titul získá. Já jsem toho taky názoru, že to bude mít i v Slávě hodně těžký. Teď je zase Slávě byla týden po 13 kolech na vrcholu, teď se zpátky tam, kde byla vlastně kus sezóny, kde to místo má hezky vyhřátý. Uvidíme. David je Spartan, jo. Já vím. Uvidíme, jak to bude dál, tak samozřejmě vyhraje ten lepší. Ale pozor, já zase jako jo, já mám, jako u mě asi takhle, já tady fakt nechci nikoho hejtit, ale samozřejmě já mám prostě v hlavě to, co předvedli ty fanoušci Sparty vůči mě, takže možná jsem trošku ostřejší, ale jakoby z hlediska těch výkonů a tak jsem jako snažím být vždycky objektivní, takže jako nechci, protože já vím, že jak i cokoliv řeknu proti Spartě, tak zase budu mít urážky na mě, jako ty krávo, blabla, nechci tady být prostá víc, samozřejmě ty je to víc, typí a kaku a to, ale zkrátka jako musí někdo pochopit, že když jsem byla pí na celou Letnou, takže prostě tady nebudu o Spartě mluvit hezky, jako... Hezky. Ne, hezky. Já si myslím, že ve spoustě věcech jsem zcela objektivní a profesionální, ale prostě jako musí lidi pochopit, že vůči tomu klubu nemám jako takový sympatie. Jako vůči třeba Slávy, jo. Ale tak zase, když to trošku odlehčím, tak ne každý se dostane do pokřiku jako spartianský. Ale jo, fanouš. Tak jako je pravda, docela, jako já nevím, jestli to jako, víš, ale... Tam jako, se řvalo, já to prostě v tom utkání s Kodaní, tak tady příjmení našeho hosta se řvalo na rozvodce Letný s jedním prostým slovem. Já jsem to slyšel. Ty to, takže víš, co jde. Ale je to vlastně docela umění se dostat. Jako... Jak říkáš ty, přesně tak. Jo. Je to určitý highlight, jako musíš být no, fakt je to významný, highlight, aby jako... se... Takhle, vysvětlete jako... to mojí mámě, ten highlight. Ta byla ostrá. Byla ostrá, maminka. Říkala, že přijde, půjde na Letnou a že profackuje Rosickýho. Ale ne, chtěla jsem říct, v tomhle směru, že už to bylo sportovně. Jako poprvé, když to zaznělo poprvé, tak jsem si to brala osobně a neunesla jsem to, přiznávám to. Ale když už se to stalo podruhý, tak jsem na ten zápas koukala s velkou faninkou Sparty a vlastně jsme se tomu jako ve finále smáli a už jsem to vlastně vůbec neřešila, jako můj Instagram, to jste měli vidět, taky jsem tam měla krásné zprávy. Hmm. I hlavně ten přátelák teda, víš, tam byl, jako to byl masakr prostě do minuty, prostě jako když vlastně se tam stalo ten faul, takže jsem měla do minuty strašně moc urážek na Instagramu a tak, ale vlastně já jsem už to vzala sportovně, jakože no, tak jako sorry no, tak jako já jsem na, víš co, mě se to vlastně vůbec jako netýká, já nejsem na tom hřišti a tak, takže, ale oni to stáhli automaticky na mě, já už jsem to prostě přestala řešit, jako já jsem si říkala, OK, tak prostě, tak vydržím to 2 dny a pak už, když to nebudu řešit, tak se na to zapomene. Nebude, no, zapomene. Takže měla jsem to tak řešit i na poprvé. Pýtala jsi se pak zpátky vlastně k tomu faulu, který tam teda byl, jestli se to pak nějak ještě, jste se o tom bavili spolu? Jo, o tak jako jestli... já už s Denisem nějakou dobu netvořím pár, ale on prostě, já vím, jaký je fotbalista a on je přesně ten typ tvrdšího hráče a on jde do těch skluzů rád. A bohužel tam bylo prostě nešťastný, že to byl zrovna Lukáš Haraslín, ale jako na obranu Denise musím říct, že prostě Denis řekl, že chtěl hrát balon a já jsem viděla ty zpomalený záběry a opravdu ten balon chtěl hrát. Bohužel šel do toho s nějakou razvancí, nemyslím si, že to bylo jako zrovna vhodný, ale hele, on taky přišel domů třeba z tréninku, kulhal,
že ho během toho tréninku sestřelil nějaký hráč. Prostě když seš v té hře, v tom zápalu, tak v tu chvíli neznáš toho kamaráda. Víš, jak to myslím? Takže na jeho obranu musím říct, že se to prostě stalo nešťastně. A bohužel to byl zrovna spoluhráč z repre. A jak se spolu pak bavili se o tom, spolu jste se nějak vysvětlili, nevíš? Bavili se o tom. A v pohodě? Jo, tak vyříkali si to. A hlavně víš co, mně se nelíbilo upřímně, že se k tomu, jak se k tomu vyjadřovala manželka Lukáše Harastnína, že tam prostě dávala prasečí hlavu k Denisovi. Já si myslím, že když jsi prostě partnerka hráče, tak se máš absolutně distancovat od věcí, které se stanou na hřišti. Já kolikrát jsem taky chtěla třeba říct něco na Kodaň a neřekla jsem to. To prostě nemáš to dělat. Takže já, kdybych byla Harastnínem, tak jí řeknu, ty vole, okamžitě to smaž a vůbec se k tomu nevyjadřuj. Tohle to si mají ty hráči mi říkat mezi sebou a manželky se do toho vůbec nemají co plec. A zatím si zkrátka stojím, že to byla teda jako blbost ze strany Harastnínovo manželky a že o tom ještě média psali, tak to pro mě jako halo. Takže jako myslím si, že psali oni, že o něj měla strach, blablabla, ne, ona se k tomu absolutně neměla vyjadřovat. Tohle to prostě vůbec jako není věc partnerek hráčů. Amen. Tečka. Amen. Tečka. Tak to pojďme to ukončit, tento YouTubeovou část. Než se vrneme na Ligu mistrů, na pohárový zástupce, na pohárovýho zástupce v konferenční lize, tak to mám takovou typovačku ve spolupráci s Fortunou. My vždycky máme každý den zápas. Typneme, vyhraje, prohraje, remíza. Často tady padají remízy, pan Chovanec má rád vždycky ty kříže, takže tam vždycky pak právě jako nevíde. Tak Fílo, začneme u tebe ten zápas, který jsi spřál, a to byl ten zápas Teplice proti Dynamu České Budějovice, jestli to říkám správně, je to tak. Mm. Tak tenhle zápas, ale na výhru 1,69 Teplic, tak... Tak dáme výhru. Dáš výhru Teplic, věříš, jo? Věříš Teplicím, že to dáj? Tak to výborně. Takhle vyděláváme vlastně pak ty peníze, když omylem vyhrajem. Tak se to dává Švancarovi na koně, jo, aby měl seno a vodu a měli stáj. Takže ty peníze vlastně veškerý, který občas vyhrajeme, tak jde Švancarům na transparentní účet na koně. Tak se musíme snažit, aby tak se musíme aby se snažit. Dobře. Máš nějaký zápas, nebo ti můžu vybrat tady zápas? Vyber si, co chceš. Ale tak Slovácko-Plzeň ti dám. Slovácko hraje doma, jo? Hraje doma proti Plzni. Plzeň bude po zápase v Itálii. No právě, a bude cestovat. Už vlastně o nic moc nehrajou. Slovácko má teď motivaci o to se ukázat novýmu trenérovi. Myslím si, že Slovácko vyhraje 2-1. Ty dáváš takhle přesný výsledek. To je dobrý kurz potom. Ty krás, tak počkej, 2-1. Plázla jsem to, ale tak... Cítíš to tak, jo? Já si cítím, ale tak bude v roli možná hrát ta únava a si budem povídat, prostě jedeš na... do Itálie a pak jedeš na Slovácko, tak ta motivace tam potom může taky hrát trošku jako roli. Tak teď si dala největší kurz, který kdy dál v našem podcastu. Kurz 11, pozor, kurz 11. Hele, a Švanci už má toho koně, nebo ne? Má koně, má. No, my se tady sbíráme vlastně... Tak si bude moct koupit druhýho, ne? Druhýho, no to když tohle trefí. Vyjde, tak když to Šárka trefí, tak samozřejmě pak si můžeme dát, pak může koupit třeba k tomu kobylu ještě. A já dám zápas. To je Sparta s Baníkem, mohla být Srábotka. 1,43, to je hezký kurz, ale... Nebo tam dáme Liberec, Hradec Králové. Ne, já dám Spartičku, tam je konečně vysoký kurz, 1,43. Kurz máme 26 za kilučo, 2658 korun. Máme to krásný, my jsme přemístili na Hero Hero, kde probereme Plzeň, Arsenal, Ligu mistrů a hlavně Leverkusen, který má konečně prostě první historický titul a možná tu trofej dostanou i zlatou, když... neprohrajou zápas. Vidíme se na Hero, mějte se krásně tím, ahoj. Pokud by Leverkusen nestratil nebo neprohrál jeden zápas Bundesliga, tak dostane takzvaně ten zlatý pohár, který naposled nebo v jiný lize dostal Arsenal v sezóně, myslím, 2003-2004. Arsenal to zase jako loni podělá a ten titul nezíská. A jestli zase vyhraje světy, tak budu naštvaná. Když ne Arsenal, tak prostě Liverpool, ať to získá ten Klopp.